Ahoj, otice. Tak co? Pojď, půjdeme se projít na zahradu. Co? Ne? Pojď, půjdeme na zahradu. No. Jdem. Pojď, půjdeme na zahradu. Na? Otičko. Oti, nezlob. Kam jdeš? Ty potvoro, jsi utekl někam. Oti, otičku. Oti, oti. Nechce. Tak nic. Otičko. Ahoj, otičko. Něco tam letí, nějaký ping někde. Co? Neboj, to je auto. Jsi vyplašená, prosím tě, jak kropáčková, ty vole. No. Otičko. Hele, noha. Hele, noha. No. No, vyčistí si pírka. Vyžírá trávník. A to se poví. Tě manželka zabije. Kop. No. Vítr. Fouká vítr, hurá. Abys nebyla hubená, otíčko, když takhle papáš. Co pak to máš dobrýho? Co pak to máš dobrýho? No? Co dobrýho? Otice. Pojď. Hej, pojď sem. Pojď. Oti. To je úplně blbá dneska nějaká. Ale úplně blbá. Domů. Šup, už jsme byli venku dlouho dneska. Tak domů. A dělej. Šup. A jeden schod, druhý. A dělej. Třetí, čtvrtý. No dělej. Ještě máš dva. Pátý a šestý. Tak. A domů. Tak běž. Šupí to. Dělej. Díky. Tak domů. Šup. A jdem otice. Dávaj, dávaj.